world's cold. We take our loot, but don't get old. Ah. Ah. Yo, yo, ho. Yo, yo, ho. Na zárak všichni tady Patragon a vítám vás u nové série ze hry Warhammer 2. Po Lekirovi jsem se rozhodnul, že bych mohl pro vás i natáčet Upíří pobřeží, které nedávno vyšly, a věřím, že by vás to mohlo i v mém podání bavit. A já to tady nebudu déle zdržovat. Dáme si oko víru, je to pro nás asi to nejlehčí, než si dát rovnou Říše smrtelníků, takže si dáme oko víru a jdeme se podívat, jaké možnosti nám Upíří pobřeží dávají. Máme tu čtyři legendární hrdiny, nebo lordy, šlechtice, jak chcete. Já už jsem si jednoho vybral, bude to tady Luthor Harkon, pak tady je hrabě, tahle docela zajímavá slečna, hodně zajímavá slečna, když se na ní podíváte, ta by taky mohla být zajímavá. Má tam frakce jakoby vlivy působící docela zajímavý. Příjmy z nájezdu plus 50%, šance na nalezení map pokladů a příjmy z plenění sídel. A pak tady je tato Kilostra Derefin, což je počáteční výzva těžká. Věrnost plus 2 pro nové rekruty, náklady na udržování minus 20%. Náklady na naverbování jednotek minus 20% pro jednotky sirén a truchlivých děsů. My si ale dáme Luthora, který mi přijde zajímavý, a počáteční výzva je normální. Řekneme si tady vlivy působící na frakci. Velení plus 8 při boji proti ještěrům, což dá rozum, že diplomatické vztahy minus 60 s ještěry, takže budeme mít co dělat s ještěrkama. Ale na ně už jsme za vznešené elfy docela zvyklí. Pak je tu obrana boj zblízka plus 6 pro šlechtice a hrdiny. Vliv šlechtice. Mysl Luthora Harkona je rozpolcena. Do čela se může dostat kterákoliv z tisíců jeho osobností. No tak to je zajímavý. Odolnost vůči magii 25% pro všechny jednotky a upíří nákaza plus 3. Podíváme se ještě na atributy rasy, proslulost a věrnost, nič, pleň a drancuj a vybuduj si reputaci na moři. Zároveň si udržuj věrnost a důvěru ambiciozních velitelů tím, že se s nimi budeš dělit o bohatství. Tentokrát se budeme hold muset dělit, aby jsme si udrželi pořádek. Pirátské zátoky. Získej proslulost a bohatství od nic netušících vlastníků sídel, kde tyto úkryty vznikly. Prach navíc posiluje palebnou sílu střeleckých jednotek bitvě, pokud mají k dispozici velké zásoby střeliva. Obtížnost si dáme opět vysokou a jsem osobně zvědavý, jak nám to půjde. Jsem zvědavý i na vás, co si o tom budete myslet v mém podání, a jdeme na věc.
They say Wolfheart's ship, the Vengeance, is sunk. 60 cannons, 200 souls, lost to the deep. They say it was a fell storm that took her. Or some say it was pirates from the Maelstrom. They say she was lost here. In the realm of Luther Harkon. And to trespass in these waters is to invite death on board. But then, they know nothing. You waste our time. Wait! This is the map you are looking for, crafted by Captain Jacob Wolfheart himself. I beg your patience, for its secrets are easily missed. Mathlanka, Sunga. Witness Wolfheart's obsession. A life spent chasing tavern stories and myth. Sightings, eyewitness accounts, 100 shipwrecks named and dated. Like you, Wolfheart knew it was no storm or jagged rocks that caused their demise. It was the Tide Maker, the ancient merworm. The elves named it Amanar. Wolfheart's ship, where is it? Ah, yes, its final resting place. It was here he fought the beast, the fight to the death. All but one of his crew were lost. It was he who marked the map with this cross. The Vengeance lies here. And if the story runs true, a weapon lies with her. A weapon to kill the unkillable. To challenge the beast is to challenge the sea itself. Cursing all that sail with its retribution. Wolfheart sought infamy for killing the beast, but the question remains, why would your kind seek it? Why all these storms? We go hunt. Yes, hunt beasts. Aye. My lord, we have the map. What are your orders? Kill the beast. Resurrect the beast. Rule the waves. Aye, aye, Captain. Já tyhle ty videa prostě miluju. To je jako kdybychom se bavili o Pirátech z Karibiku. Já věřím ale, že my tu loď oproti Jackovi udržíme a budeme vlastnit i flotilu. A jsem, opravdu se na to těším. Jsem zvědavý, jaký to bude, jak nám to půjde. As it struggles and bickers with my desires. And now, the wretched mutineers to the north think my affliction holds us back. But we shall show them who truly rules the Vampire Coast. Out in the great ocean, the Maelstrom rages at the center of the Galleon's graveyard. A great source of power, controlled by the formidable conjurer, known as Count Noctilus. Yes, we must keep our eyes on him and his mysterious, ethereal stronghold. Across the straits are the desert lands of the Lich King. He has always been
but his fate depends on whether he wants to make an enemy of me. There is only room for one king in these parts. The sea offers wealth and power, but Lustria is home to the abandoned cities of the Lizardmen, and their many mysterious treasures. Using their artifacts, we will surely be able to uncover some way to repair my damaged psyche. We must! The scheming lizard men of Chanwapek have been trespassing. If not for the promise of their magical relics, we would have wiped them out already. For now, we watch them. The Vampire Coast is, and always will be, ours. For we are the terror of the seas. We are the Pirate King. Zajímavý. Takže doufám, že jste pečlivě poslouchali našeho krále. My se jdeme podívat opět, jak si máme zahrát za tuto frakci. Amanar pod vlnami přebývá starobylá stvůra, která odpočívala po tisíciletí. Mnoho válečníků jej chce zabít, jiní chtějí jeho sílu získat pro sebe. Jedině díky využití starých námořnických odtrhovaček a legendární zbraně můžeš doufat, že se tuto bytost nebo že tuto bytost skolíš a splníš vítězné podmínky kampaně. Pirátské posádky a stavbu lodi, verbuj a rozšiřuj svou posádku díky pirátským sídlům nebo díky vlajkové lodi svého legendárního šlechtice. Tvůj šlechtic funguje jako mobilní, bojová a stavební platforma, nezávislá na normálním budování říše. Na své vlajkové lodi může na moři i na souši stavět a verbovat jednotky, aniž by potřeboval sídlo. Což je dobrý. Tady máme proslulost. Pokud se chceš stát legendárním pirátem, musíš nejdříve svými činy získat proslulost. Porážení vojsk, obsazování sídel a stavba pirátských zátok zvýší tvou úroveň proslulosti. Díky tomu se zvýší tvé postavení v seznamu proslulých pirátů. Upoutáš tak pozornost legendárních bukanýrů vlastních. Sloky mocné námořnické odtrhovačky, které potřebuješ k vítězství. Pirátské zátoky přináší stálý příjem. Tyto zátoky můžeš tajně stavět v každé přístavním sídle, jasně. Dobrá. Obsaď některé sídlo této frakce, zbouřenci z upířího pobřeží, získáme tisícovku a plus 50 proslulost. Výborně, dobře. Jasně, dobře, v klidu hlavně, se nerozčiluj hned na začátek. Na to se taky podíváme. Jasně, dobře. Můžeš získat obrovskou hromadu pokladů. Najdi skryté poklady vyřešením hádanky, mapy pokladu a použij kopání pokladu se svým vojskem nebo hrdinou. Poraz bitvy armádu tohoto šlechtice. Target poskok. Korzáři z potopené země. Potřebné k vítězství v kampani. Platí pouze pro kampaň okovíru. 7000. No. To asi potrvá chviličku, než se někam dostaneme. Koukneme, jaké máme jednotky. Pichota s dvěmi meči. Živý štít a vodní. Takže klasika. Nafouklá mrtvola. Zbuzuje hrůzu a vodní. Truchlivé děsové. Je pravda, že jsem na některé videa koukal. Ne za stolik, že bych sledoval celý díl nebo to, jenom jsem to tak proklikal, že mě zajímalo, jak to vypadá. Tady máme tu proslulost,
Momentálně jsme tedy 14. ale věřím, že my se dostaneme až na tu špici. Pak tu máme ztracená námořnická odtrhovačka, první sloka, obrana zblízka, schopnost dobíjení, pak tu máme druhá sloka a třetí sloka, jasně. To vypadá dobře. Poslušnost upírům. Jojo. První díl samozřejmě bude takový rozkoukávací, já popravdě za stolik to neznám, takže budu na to koukat jak nikdy předtím, ale věřím, že to společně zvládneme. Já se chci podívat. Jo, tamhle to město teda, které potřebujeme. Ok. Posádku máme dost velkou. Co tady máme za budovy? Máme tady pašerácká mělčina. Tam můžeme získat až 800. Odemyká verbování hrdinů, kapitán upíří flotily. Tady máme co? Hromada rezavých pistolí. No tak, rezavý pistole jsou nejlepší, že jo? Dav pirátských zombí střelců. Tak to by mohlo být dobrý. Co máme tady? Zřícená kaverna. Základní šance na selhání kouzla plus 50% všechny postavy. Síla magických rezerv minus 10. Odolnost vůči magii. Tohle nám potom ale dává hezčí věci. Tak, co máme tady? No, netopíry jsem teda nikdy moc nedělal, ale přeci jen by tady něco mohlo být jako pozitivního, ale to zatím dělat teda nebudeme. Já bych se spíše podíval na tu lagunu, že bychom si rozšířili, ať můžeme verbovat něco lepšího. Co je to tady? Moždíř, no dokonce budeme mít moždíře ještě. Pustá mělčina. No tak je tady zajímavých dost věcí. Tohle nám dává teda hromada kořisti, příjmy z budov, generované příjmy a zvyšuje poklady generované rituálem prokletí, takže kamarádi, jako první si tady dáme hromadu kořisti. Jako druhý si tady dáme lagunu a klidně bych to tady rozšířil a budeme se trošičku věnovat asi pistolníkům. Tak, samozřejmě nemůžeme žádného hrdinu naverbovat. Koukneme na to, co tady všechno máme. Cíle. Vítězství v kampani. Získej harpunu hvězdného kovu. Získejte všechny tři námořní odtrhovačky. Postav metač harpun a vyhraj následující bitvu Pitva věčných příbojů. Přesvědčivé vítězství, což my přesvědčíme jenom tím, že splníme tyhle ty vítězství v kampani, ale máme zničit Lotern, Nagarond, Ještěry, Krysy, Kemry a flotilu Hrůzy, která je zde. Dobrá, koukneme na diplomaci, si nemůžeme tady něco s tou flotilou třeba, s naším kamarádem Hrabětem Noctilusem, něco uzavřít třeba do hodička, co ty na to, výtečně. To by se nám teď šiklo a to je asi všechno, co tady můžeme dělat. Jinak ještě než teda začneme se pořádně věnovat hře, tak vím, že mám hromadu sérií, ale pokud na mě nebudete spěchat a budete pozorně sledovat, tak se budu snažit vydávat co nejvíce a samozřejmě to budeme střídat, ať máme i změny. A k této sérii jste mě hlavně dostali i vy. Když jste mi tam psali pod Lokirem, že jste spíše čekali tuhle sérii, ale já věřím, že budete sledovat obě dvě. Obě dvě série si zaslouží vaší pozornost. Podíváme se na technologie, jaké tady máme. Máme tady velet posádkám, máme tu palební sílu, neboli dělostřelecké posádky, zachránit posádky a astroláby admirálu, imunita vůči přirozeným ztrátám z bouří a útesů. To by bylo super, to si myslím, že budeme chtít udělat co nejrychlejc, ale nejdříve, no, náklady na udržování, to by taky bylo super. Dáme si nejdřív ale velet posádkám,
Zranění způsobené střelbou protav pirátských zombí střelců. Co my máme teda za jednotky ještě? Jo. Dobře. Tak dobře, začneme teda tímto. Za tři kola to bude hotový. Pak tady máme úřady. Nyní si admirálem flotily. Dosaď další šlechtice na vlivná místa a zvyš tak svou námořní moc. Dobrá. Zatím nikoho nemáme, takže nemusíme vůbec to řešit. Ale vypadá to slušně. Pak tu máme obřady. Opět 4. Prokletí hojných pokladů. Mořských vlh. Vlh. Mlh. Prokletí věčné služby. A prokletí královnina děla. Tohle vypadá dobře. Zraní střelbou 262, no tak to je luxus. Tohle nám dá veřejný pořádek, věrnost nebude klesat. Všechny tvoje regiony pokryje prokletá mlha, která se všem cizím vojskům způsobí přirozené ztráty. Imunní proti přirozeným ztrátám prokleté mlze. To vypadá dobře. Pokladnice plus 5 za každou vlastněnou budovu v řetězci. Pohřbený poklad. No, to je pár dobře. A pak tady máme ty poklady a stříbrňáky nějaký. Mapy k pokladám. Máme tady otazníček pěkně, to nevidíme vůbec nic, ale máme tady toto stříbrňáky. Odměna. Odemyká proslulou jednotku. Dav pirátských zombí plavčíků. Podmínka odemčení, poraz bitvě, armádu tohoto šlechtice. Jo, no tak tam se asi nedostaneme hodně, hodně dlouho. Jo, takhle to nevidíme, jasně. Jo. Dobře. Perla moře krakenů. Jo, tady získává teda ty stříbrňáky. Spát netřeba, protože se na severu je kromě pokladů i něco drsnějšího močálu. To nechci, tohleto. Dobrý, tak jo. Prokleté cetky admirále, které pokřívily a změnili mysl těch, kdo je získali jako první. Tyhle loutky nyní slouží ostatním, ale pokud získáš stříbrňák, který je zkazil, budou sloužit tobě. No dobrý. My nejprve si tady ještě naverbujeme pár tady zombí střelců. Tak. Ať teda máme snadněji šanci to porazit. Tohle to je co? To je poklad nebo to není poklad? Tohle to je pak na tu flotilu, což samozřejmě taky se musíme věnovat. Na to se těším, na to se velice těším. Tak, máme 2150 za kolo. Myslím si, že jsme si tady ukázali dost věcí. Krvavé močály si samozřejmě budeme chtít vzít. Tohle to všechno zabereme, co je potřeba. Tady tedy verbujeme a my jdeme do prvního kola. Těším se na to. Těším se na to, až si tam dáme první bitvu. Támhle tu flotilu bych jako opravdu rád zničil, ale my na ně ještě nemáme. Klan Spittle vyhlásil válku strážci jihu. Tak. Pytle s kořistí, no my si to tady dáme asi za ty 2000. Tak, můžeme tady dát zombí plavčíky. Tohle stojí kolik? 2000 taky. Co tam je za posádku? Téměř žádná. To bychom si mohli už teď odbojovat. Tohle mě zajímá, to můžeme normálně brát nebo ne? To vypadá, že ne. Pážené, ale je to hezký. Tak, a my si první bitvu odbojujeme, protože mě to hodně zajímá, na to se těším. Tak se ukáž. Lutere, předveď se. Chci vidět ty zombie plavčíky, který jsi našel.
Charles Topič. Charles, si ukaž se taky. Doufám, že vydržíš aspoň 5 minut. A to mě zajímá tady ta jednatko, to už jsem někde viděl a to je tak famózní, že... Tohle jsem snad viděl, že když ho přiblížíte k armádě, tak vybouchne. Což by bylo asi dobrý si ho jako nechat zatím, tamhle ta armáda není tak... Aha, tohle to je ono, to je ono. To až uvidíte fakci, to je luxus. To jsou krasavci, no. Dobrá. Takže vás dáme dopředu. Vás dáme takto dopředu. Jedny sem. Tebe dáme taky dopředu. Tak. Ty seš co zač. Dobrá. Chci ještě vidět našeho lutora. Koukám, že teda se necítí asi ve své kůži. Koukám, že se mu tam lámala hlava trošku, ale snad se uklidní. Budeme dát zahájit bitvu, posuneme se dopředu. Tvé dělové řady jsou připraveny, admirále, no jasně. Ty vypadají dobře, ty vypadají hodně dobře. Wow. Ještě se posuneme. No, my musíme jít až úplně takhle blízko, ale tady jdeme se podívat na tady ty lesce. Ty vypadají dobře. Tak na ty se těším. Na ty se velice těším. Tak co tady to máš vůbec? Vitalita, dobíjení schopnosti, násoska moci. No. Distanční režim samozřejmě dáme pryč. To vy tam dostřelíte už takhle, jo. Tak, leď. Tak pojďte. U tebe bych asi si jako docela rád nechal, jako s prominutím. Ne, distanční režim, pryč. Je teda dobrý, že zvládají střílet. Tak běž. Vítězství na dosah ruky. Ty kráso, tyhle jsou famóza. To je famóza. Tady běžte na bok, vy běžte dopředu. Tak, ty si na nich smlsni, prosím tě, taky něco tady vyvedeš. Tak, nějaký ztráty mít budeme, ale... Snad to zas tak hrozný nebude. Byl bych rád, byste pálili sem a ty pal sem. Uteč. Hlavně, ať mi nepadnete. Vyběžte taky pryč. Nepal sem. Výborně. Ale tebe tady nenechaj, viď? Chviličku. Tebe tady chviličku nenechaj. Tak dělejte. Pal. A pál. Dobrá. Sejmi ho, prosím. Jdeme se vrátit zpátky na scénu. Super. Jedny už jsou pryč, prosím pálit. Už mi začínají pěkně štvát.
Běž se s ním utkat. Pojď. No kde jste? Jdeme. Tak super, už je pryč. Ukaž mi, jak pálíš. No. Asi moc teda ztrát neuděláš, to teda mě zajímá, kolik z toho dal. No, měli jsme velký ztráty, ale to bylo spíš takový, jenom si vyzkoušet, jak to vypadá. Měli jsme 136 ztrát, oni 619. Důležitý je, že město bude naše. Jestli si ho teda nebudeme chtít vyplenit, když jsme ti piráti. No. Uvidíme, kolik nám to tam nabídne. Já jsem se nekoukal. Hlavně doufám, že nám tam nic neumřelo. Ne. Získaná proslulo 100. Srovnat se zemí, no to se mi zrovna nechce. Jako. Postav pirátskou zátoku. Sídlo nezajmeš, ale místo toho v něm postavíš pirátskou zátoku. V ní můžeš obchodovat a vysávat zdejší obyvatelstvo, aniž by si... aby si zdejší panovník byl vědom, že tu vůbec jsi. No to my nechceme zatím. My si dáme okupovat. První krok opětovnou získání mého území byl učiněn, ale nestačí to. Nespočineme, dokud nebudeme znovu držet celé upíří pobřeží a pak celou Lustrii. Mrtví budou vládnout tomuto kontinentu a král pirátů bude jejich vládcem, přesně. Přesně, hele, souhlasím s tebou. My si tady dáme znovu pytle z kořisti, které jsme si neudělali předtím. Máme tu další přístav. Výtečně. Tak, aby jsme u tebe začali něco dělat. Královská plachta. Pohyb a stav magických proudů. Náklady na udržování pro všechny jednotky. Upíří nákaza. Rychlost doplňování ztrát. Růst na pirátské lodi. Obrana boj zblízka plus 2 pro všechny jednotky při obraně. To taky by nebylo špatný. A my si tady dáme ten růst. Dej postavit následující počet z níže uvedených budov. Kapitánova kajuta. Moment. Tohle to určitě ono není, což dá rozum. Královská plachta. Jasně. Jo, to je tady. Kapitánova kajuta. Co nám to dává? Náklady na udržování? Ne. My si zatím dáme ten růst. To bude důležitý. To bude velice důležitý. Tak, co tady máš, hele? Hlad doplňuje bojovníkům zdraví, což by nebylo špatný. Ale dáme ti tady vliv nejdřív. Ochranné kouzlo. No. Zbuzuje hrůzu. Ne, dáme tohle. Probudit mrtvé můžeme, no, tak to je výborný. Za 300... Dáme to takto. A dáme další kolo. Jsem zvědavý, jestli na nás zautočej. Mohli by, ale... Ať si dáme ještě jednu bitvu. Ne, radši ustoupil. Srabe. Tak, co tady máme? Znič následující frakci, zbouřenci, no, budeme se snažit. 12 kol a získáme 2050 proslulosti. Dobře, tohle nám dává co? Dřevcové zbraně. Prašivý psy. Dobrá. Že bychom si dali tu důstojnickou kajutu. Asi jo, měli bychom se tomu trošku věnovat. Tady máme co? Speciální střelní zbraně vodní. Zraní střelbou 14, tohle to dostřel 55, tohle úplně něco jiného. Děláme zatím takhle jednu.
Zatím takhle jednu. Sám by bylo dobrý tady začít sbírat poklady, ale to zatím nemáme jak. Co zatím ta diplomacie? Tady nic, to je v pořádku. Tak, dáme další kolo. Dobrá, dobrá, dobrá. My nejdříve tady zničíme ty zbouřence a pak začneme tady něco kutat. Zatím ho vylepšíme, aby mohl opravdu na tu vodu jít, aby byl silnej. Teď postavit následující počet z níže uvedených budov, probuzení pirátská pevnůzka. Máme technologii. Nafouklá mrtvola. Tak. Dáme to takto. A dáme klidně i tyhle ty dav pirátských zombí střelců. Mě zajímá, jak budou vypadat. Jo, tady koukám, že už mají větší armádu. Takže musíme něco tam taky udělat. Tak. Se nám bude hodit. To se nám bude hodit. Tak, co uděláme? Felení, to by se nám šiklo. Zranění způsobené střelbou pro minomety. No to zrovna ne. Náklady udržování pro taky ne. Zranění způsobenou střelbou, to chceme. Dobrá. Dobrá, dobrá, dobrá. Dáme ještě jedno kolo. Zkusíme rovnou oblehnout, jestli to půjde. A pak v příštím díle hned na začátku si dáme bitvu proti ním. To by mohlo být zajímavý. Co to tady furt je? Já jsem na to ještě nekoukal ani u toho Lokira a... Ale začíná verbovat, no to je špatné, to je špatné. Snad neprohrajeme tuhle bitvu. Může se síla kouzla magii hlubin. Dokončí hledání zlata slanu a posta starobylý trezor v sídle známen jako probuzení. Cíl kapitoly, no to je výborný. Osobnost přebírá kontrolu. Jedna z Lutherových extrémnějších osobností se dočasně zmocnila. To my stejně na to teď nemáme, na ty stříbrňáky, jako z čeho? Já nemám vůbec nic, já nejdřív potřebuji tohle porazit. Snad na nás zaútočí. Tak, tohle dáme rozšířit. Neutrální armáda, štěstí. Tak, zatím žádného admirála radši dělat nebudeme. 288, ten před náma. Tyrefin má 400. Dáme ještě jedno kolo, to mě zajímá. To potřebuji vidět všechno. Ale opravdu jsem se na to těšil. A tak radši bojujte mezi sebou, ať tam přijdu a můžeme to krásně zabrat. Ani ty největší stavby této země nemohou přežít. Hledej poklad rozvalenách libovolného sídla. No, chceš po mně takových úkolů, že nejsem schopný tady vůbec něco udělat. Pojď. Tak, ještě si tady něco šoupneme. Děláme to tak, to bude stačit. Takže bychom na ně rovnou zautočili. Chtěl jsem to teda dávno ukončit, ale mě to prostě nedá. Já od toho nemůžu od toho odejít. Co ty seš, čaroděj, jasně.
My nejsme vůbec nic. Máte tady hromadu pěchoty. Palubní raubíři. Slušný. Jdeme na věc. Nedá mi to, musíme jít na to. Bohužel, bohužel, bude to delší trošku, ale pitva o tlax musí být. Zbouřenci z upířího pobřeží hraběj Giula. Tak, dáme zahájit. Tak. Tak. No nemáme teda popravdě. Dáme jedno sem, dáme jedno tady doprostřed, kdyby něco, snad to nebouchne u nás. Tebe dáme tady, tebe dáme sem. Co ještě nám chybí? Pěchota. Pěchota je důležitá, ale tu my moc nemáme. Tak, to je všechno, to je všechno. Jdeme se posunout tady na ten kopeček. Ještě moment. Distanční režimy jsme tak nějak vypli. Samozřejmě, že nevypli. Tak začněte pálit, prosím, začněte pálit. Tak, běž se mi ukázat. Tak, pál, upředu. Tak co bude dělat? To je krása. Tak to je hustý tohleto, to je hustý. No, tak víme jak vybuchujou. To je sice hezký, ale my tady začínáme trošičku prohrávat. Tak. Můžete se nastavit. Poprosím tě, ty leď tamhle. Vyběžte dopředu. Teda, ty mazej tamhle. Ty tady zatím zůstaň. Upředu. Kde seš? Nafouklá mrtvola. To zrovna nepotřebuju. Tak, tu levou stranu zatím zkusíme zničit, ale zkus pálit po nich. Zatím dobrý. Tady nám to teda trošku bouchne, to se nedá nic dělat. Pryč. Tak, teď si to stopneme, máme docela velký ztráty, jako musím říct. Ne, ty ustup, ty tady bojuj, ty tohle běž sundat, pal. Běž se tady nastavit. Prosím tě, hele. Ty se stáhni a ty pal po něm. Upředu. Hele, bych potřeboval tamhle běž, ale běž. Běž ho sundat.
Tak běž vybuchnout, nechtěl jsem, ale... Hele, ústup. Kupředu. Kupředu. Výborně. No. Začínáme teda dostávat. Začínáme teda hodně dostávat. Já se zase stopnu. Prosím už sundat tady ty bastardy. Ty ho běž porazit. Co se mi nelíbí, tak se mi nelíbí tady ta strana. A s tebou bych potřeboval jít sem. Tak. Dobře. Dobře. Takže ho sundat. Palte, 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 palte. Super, nádhera, ale potřebuji, abyste pálili na svý, jo? Nebo nepálili na svý. No. Dobře. Ale vy furt pálíte, ale úplně jinak, než jsem chtěl, jako. To je ztrát. To je ztrát. Můžete laskavě už tohle dorazit. To vidíte to? Oni dělají úplně něco jiného, než bych chtěl, jako. Tak, kamaráde, ty se stáhni, tebe už dělat nikdy nebudu. Tohle běž sundat, vy prosím palte konečně. Ty ho doráš. Ty pal sem, ty pal tady, ty utíkej. Co vy tady? Pal sem, ty pal tady. A mazejte, mazejte, teď to budu trošku klikat, ale nedá se nic dělat. No. Ještě to tam hoďte jednou. Výborně, výborně, už to začíná trošku vypadat. Utíkej. No tady ty slabší jednotky teda ty nebudou vůbec pro mě. Ale už začínají prohrávat, protože jim upadnul. Jinak bychom asi prohráli, ale dobrý. Zas tak hrozný to nebylo. Nebo nebylo, nevypadalo. Super. Uf. Pyrovo vítězství, měli jsme 917 ztrát, oni 1101 a 618, katastrofa. Tyhle ty buřtíci 61, 72, 57, plasci nebo lesci 82, no a lutor jenom 6, no. Srovna se zemí bohužel tady ty nechceme a plenit teď taky nepotřebujeme, nepřítel byl zabit. Získali jsme 2000, jsi skutečným pirátem, admirále, neboť tvé činy hovoří ještě hlasitěji, jak tvá proslulost stoupá. 2000 a proslulost 50. Zničená frakce, to mám radost. Obřad odblokován. Tak, tohle co? Růst, veřejný pořádek, minus 25% postih za přítomnost nebo nedostatek nákazy. No to zrovna jako se mi nelíbí.
Ale to je všechno, co jsme chtěli v dnešním díle udělat. Já doufám, že první díl se vám líbil. Občas jsme si něco v těch bitvách zkusili. A vypadá to, že tyhle ty jednotky nebudou pro mě, ale nikdy neříkej nikdy a uvidíme, jak to půjde. Já si myslím, že to půjde velice dobře. Zabrali jsme teda bohužel město, které zrovna nepotřebujeme. To jsme měli dát asi zbourat. Ale když se podívám na ty cíle, já je tam nemám, já s nima vůbec nepotřebuji vůbec nic dělat. A vztahy se nám zlepšují. Kruci. Kruci, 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 no nevadí. Mějte se hezky a uvidíme se zase příště. Ahoj.